Dobrý den, pokračujeme na farmě Chmel s Vojtou Švarcem a s Borisem Kovaříkem. Zastavili jsme se v Jařinách. V podstatě, ty jsi mi ukazoval na fotkách, že oni... Můžete se podívat na našem Facebooku na Galerii Porosty 2020. Je tam zrovna fotka ovsu z 1. května, což je za chvíli. Dneska máme 29 duben. Takže to o pár dní a tam ten oves už sloupkuje, už prostě úplně v jiný fázi, řekl bych, jak skoro měsíc dál. Takže tři týdny až měsíc. Letos pozadu, což je významný moment, prostě chce s těma porostama opravdu pracovat. Přesně tak, začíná nám se už jiná dílka dne bude teďkon, takže teď to začínáte odnožovat, tadyhle je vidět první odnož. Je tady odnož. První odnož, takže to je moment, kdy vlastně se mění, začnou měnit hormonální poměry a kdy má smysl s tím něco dělat. Co se budeš teďko dávat? Tak teďko během příštího týdne pravděpodobně sem půjde listová výživa v podobě, asi sem vrznu 10% stok močoviny, v tom nějaký mangán. Takže všechno na snížení a pikání, dominance, močovina i mangán. Fulhum. Ten zase přes kořeny. Tak a C-čko. Nějaký kořeny tady jsou. Tady se nebojíme. Nějakých půl litru C-čka, něco takového, možná 0,7. Ještě uvidíme podle toho, co víkendu spadne za vodu. Proto chci počkat do toho příštího týdne. Kdyby to vyšlo, ta předpověď, spadlo těch 25 a 20, tak jsem dám asi 0,7 C-čka. Jestli to zůstane takhle, tak zůstane u toho půl litru 0,4, něco takového. A samozřejmě v suchu, vlastně tady máš ještě kapilární vodu, ale když tam podpoříme tvorbu kořenů, zlepší se i vlastně čerpání živin z půdy. Tadyhle, to je rozhodující moment. Tadyhle je vidět, jo, jak jsme si ukazovali na té řepce, tam to bylo totálně vyschlý. Tady přece jenom ty jařiny to neberou, takže tady se to nedrolí. Tady z toho ještě dokážu, sice už se to trošku drolí, a ty ještě, hravej, veď, ještě z toho dokážu upatlat poličku, umňácat, jak brouk ovnival. A budu si vy vlastně... Věčmeni, jste už máte farmy, kde už máte náš systém zavedený, tam už jsou nějaké zkušenosti. Tam to funguje dobře, tohleto chvíli, akorát, že to je, jak bylo řečeno, opoždění všechno. Takže někomu už ten věčmen začíná hezky odnožovat, někomu leze, že jo, prostě. A jsou mapy prostě, no. To jako podle kapilární vody. Netrefil prostě s přípravou, tak. Jsou takový různý mapy. No. Tady jsme teda na ovsu, konkrétně na ovsu Nahim a konkrétně tady stojíme přesně na rozhraní úzkých řádků, klasických 15 cm a 30 cm. Na naší farmě vlastně většinu ploch obilnin připravujeme už na tu metodu striptil, takže se s tím snažím učit. Takže jedeme na 30 cm rozteč, vždycky máme nějaký hektary na ověření, takzvaně na tu 15, na tu klasiku. Jedeme to už na nějaký pátý rok na tyhle ty větší rozteče a zatím se to jeví dobře. Jo. Jako dělá to z roku na rok, ten pokus je nesmysl, takže po těch, letos bude pátá sezóna, takže po těch čtyřech sezónách můžu říct, že kromě extrémních podmínek, které nastaly loni, kdy vlastně díky tomu, že červen byl vysoce bohatý na vodu, na místní poměry samozřejmě, takže dotáhla veškerý zrno, co bylo, včetně zadin, včetně prostě parazitických odnoží, všeho tohle to dotáhlo s úpravou hektolitrovku. Což je výjimka. Což je výjimka, aby ty porosty, co měly 30 cm rozteč, tak měly 850, 860 hektolitrovku. Takže využívalo to okrajový efekt. Ty právě, který měly těch 15, tak měly 820, 830. V obojí dvojí luxusní potravina. Takže v tomhle momentě to byl jediný moment, kdy ty užší řádky dali větší výnos. A to o 2, o 3%. Nebylo to nic zásadního. Všechny ty 3 roky předtím, kdy vlastně jsme tady velice válčili s hektolitrovkou, protože třeba předloni jsme tady měli dokonce 690 hektolitrovku na některých odrůdách, tak tam se ukazovalo, že ty 30 cm řádky se s tím daleko líp operou a byly tam o 5 až o 10% větší výnosy. Nebo případně před třema lety za stejných výnosů, ale lepší parametry kvalitativní. Bavíme se teda o pšenicích. Jasně. U ječmenů tam víceméně jsme to zkoušeli. Už se dělá kvůli velikosti zrna. Tam se to dělal hodně kvůli velikosti zrna. Ten pokus víceméně byl neplatný, nebo prostě to zrno bylo velký všude. Byla voda, takže se to neukázalo. Takže se to neukázalo.
Letos s ovsem začínáme, my jsme ho dlouhou dobu nedělali. A ječmen máš taky? Nemám ječmen. Nemáš. Já jsem s tím nahradil právě ječmen, se kterým tady v těch přísluškách je velký problém. Oni byl super velkého zrna, ale hezká patravená. Ale s jarním ječmenem by si asi pracoval teď stejně jako s tím ovsem. To obecně ten ječmen je trošku rychlejší než ten oves, no. Takže tam už bych asi tady měl zakrásit tu dobu. Jo, co tady vidím sousedy, co to sedí stejně ve stejnou dobu, jako jsem sel ten oves, tak už jim to týden odnožuje minimálně. Jo. Už tam mají třeba někde i druhou odnož, takže tam už bych byl trošku dál. Ten ječmen je přece jenom trošku rychlejší. Tenhle ten oves, zvlášť ten nahej, je, já jsem loni měl ten normální klasický oves, letos máme po 15 letech asi nahej zase. Takže se s ním znovu od začátku učím, už jsou ty odrůdy zase jiný, jsou jiný podmínky tady, takže je to takový můj pokus 50 hektarovej a zatím to vypadá dost bídně teda, no, to se musí nechat. Jako je sice dobře založený, ale když se podívám na to datum, jo, je tam že se nám láme květen už a jde všech jeřina, jdeme do května s prvním začátkem odnožování, není úplně optimální. No. Myslím si, že největší problém tohle z toho bude u cukrovky, u těch plodin, který si ten porost, který si tu dílku dne vezmou hodně k srdci, jako na rozdíl. To ale myslím, nebojím, že mák je zase třeba, když jsme už zůstali u těch jařin plodina, která dokáže reagovat, když s ním pracujeme, a ten by mohl něco zdobnat. Na máku jsme byli před chvílí se podívat, tam není moc co točit, to by nebylo vidět, tak to tady můžeme shrnout teď slovně. Schází. Schází, máme tam vlastně první pár pravých listů. A to je tak celý, co bych tomu mohl říct. A vrátíme se sem, až bude trošku, větší, veselější. Takže tolik z jařin, s malou odbočkou do řídkých výsevků obilnin, zdravíme ze Slánska.